Čauky, dneska tady máme nechty Janči, tyhle ty jsme tady dělali spolu minule, tak je dneska pojďme doplnit. Nejdřív ale začnu tím, že si sundám ty kamínky, které hezky vydržely. To znamená tyhle ty na těch prsteničcích, protože to je jakoby větší zhluk kamínku, tak většinou s tím není problém, že by to nedrželo takhle u té kůžičky, co měla vlastně na tom prostředníčku vedle, tak tam to drželo trošku hůř, protože ty nechtíky fakt hodně zrovna namáhala, tak některý odpadly, ale každopádně s tím, jsme s tím tak nějak jako počítali a ani to Janči nevadí protože uh, prostě fakt jim dala zabrat. Každopádně, sundám materiál předchozí a sundám ho tentokrát docela hodně. Zároveň nechte i rovnou zkracuju, protože je pak budu dělat duálkama, tak aby bylo rovnou vidět, jakou dílku zhruba budu chtít mít, abych si toho do těch duálek nedávala zbytečně moc. No a jak říkám, budeme dělat duálky, takže potřebuju sundat toho materiálu trochu víc, aby se ten nehet uh, s tím materiálem, s tím zbytkem, co tady zůstane do té duálky vůbec vešel. To by bývá hodně problém při doplnění duálkama že co mi píšete, že vám to prostě nejde, doplnění duálkami, protože prostě máte toho materiálu předchozího na tom nechtu moc a ono se vám to do té duálky prostě jednoduše nevejde. Takže co musíte udělat, je to, že toho původního materiálu se prostě musí sundat trochu víc. Já na to tady používám frésku od Stalexu, je to korn s modrým označením, moc dobře se mi s ní pracuje. Janča nosí poligel, což je tvrdší materiál a nemám s tím problém ani s tím modrým označením. Pomerančovým dřívkem potom nadzvednu kůžičku a vezmu si pilníček a pilníčkem zmatním ten odrost. Janča nemývá od chlipy, takže se tady s tím nemusím nijak zabývat, prostě jenom tím pilníčkem o hrubosti 180 zmatním ten přírodní a taky tím pilničkem trošku ještě nechty zúžím, protože budu používat materiál, který který musí být jakoby plně krycí. To znamená, že já potřebuju trošku ty nechty ze stran zúžit, aby potom, až tam dám potom tu duálku s tím materiálem, tak aby potom při pilování mi tam neprosvítal právě tenhle starý materiál. Tenhle ten starý prostě nehet. Takže já to potřebuju trošku zúžit, aby tam byl potom jenom ten nový materiál, jestli mi rozumíte. Kromě toho zúžení tím plničkem jsem taky přejela celý ten povrch toho nechtu, aby se mi prostě jednoduše potom líp pracovalo. Potom už pokračuji Znova na těch kůžičkách beru si kapku s červeným označením. Janča má takový jemnější kůžičky, dobře se mi s nima pracuje, nemýváme s nimi vůbec žádný problém, nepřirůstají, netečou, když je špatně třeba střihnu nebo takhle, což je super, ale musím použít červený označení. Nebo takhle nemusím, ale s modrem bych musela být až příliš opatrná. Nastavím si na brusce nějakých 15 000 otáček, nejdřív v jednom směru, vyčistím ty kůžičky potom zase v druhém směru a taky trošku vezmu i ty boční valy který má Janča taky trošku místama hrubší. Na odstřihání těch kůžiček si beru štípky. tohle jsou myslím stolomeno lomeno 5 od Stalexu, mají jemně nakloněné ty čepelky, učím se s nima, je to zase trošku něco jiného, než na co jsem zvykla, takže musím mít trošku jiný úhel, trošku jiný sklon ruky a těch čepelek. Každopádně nemám s nima žádný problém, jsou krásně ostrý a nestalo se mi ještě, že bych někoho s nima jakoby stříhla a u Janči máme ten střih krásný už takhle samotný, takže není potřeba brát ještě další frésku, abych ten střih zahlazovala. Stačí jenom, když teď ty nechtíky pořádně vyčistím a můžeme se vrhnout na přípravné tekutinky, potom na bázi a tak dále a tak dále. Beru si e dry jedničku z což je první přípravná tekutina, natřu to na ten odrost, na ten přírodní nehet. Není potřeba to vlastně vůbec dávat na ten původní materiál, co tam ještě místa jako je, protože to je to úplně zbytečný. Až budu potom dávat bázi, tak to se na ten původní materiál sedne dobře. Není potřeba tam dávat přípravné tekutiny. Potom dávám druhou tekutinku, což je UV LED Bonding 2, též od Nechtomanie, která se potom dává na chviličku do lampy. Už jsem slyšela i názor že někomu drží ty nechty lépe, když se do lampy nedává, takže určitě to lepší vyzkoušet. Jestli vám to jedním nebo druhým způsobem nefunguje, tak to zkusit zase právě naopak. Mně vyhovuje, když to do té lampy na minutu dám, jakoby uschnout. Někomu může vyhovovat, když to tam nedá, ale obecně se to doporučuje. Podkladovou bázi si beru moji oblíbenou Profesio Base Clear, tež z Už mám asi čtvrtý balení. Tohle to, jak vidíte tady, tak spotřebovávám a respektive v tuhle chvíli už ji nemám a už mám na stole v salonu novou lahvičku, protože prostě tuhle bázi kupuju furt dokola. Natírám ji takový střední vrstvě, proto i ji trochu víc rychle jakoby spotřebovávám. Kdybych ji jenom dala trošičku a vmasírovala, tak samozřejmě ta spotřeba nebude taková, ale osobně mi to vyhovuje víc, když ji prostě takhle natřu a udělám takovou nějakou střední vrstvu. Pokud se někde dotknu, tak to pomerančovým dřívkem stírám. Ale abych se ještě vrátila k té bázi jako takový, vy víte, že já testuju spoustu materiálů, spoustu různých bází a tohle je taková moje srdcovka. Vždycky ji dávám novým klientkám společně s těma tekutinama a vždycky ji prostě dávám těm, u koho vím, že jim to perfektně drží a že není žádný problém, což je třeba případ tady Janči. Hrozně málo se stane, že by měla nějaký odchlip nebo nějaký problém. A když tak je to mechanicky a není to způsobený právě jakoby třeba špatně zvoleným materiálem, tahle báze prostě za tu bych dala vždycky ruku do ohně. Dám ji na minutu vytvrdit do lampy a už si připravím poligely, s kterými budu pracovat. Já jsem si dala takhle bobky čirýho polygelu a do toho namíchám neonové pigmenty. Spoiler, dopředu namíchala jsem tam toho moc. Bylo by lepší, kdybych tam dala fakt jenom maloučko. Blbě se mi to pak vytvrzovalo. K tomu se ale vrátíme, to uvidíte za chviličku. Já jsem si vybrala vhodný velikosti duálek. Jsou to takový ty klasické duálky na moderní a ruskou mandly. Takový ty, co má skoro každý e-shop, bych řekla a do té duálky natřu topcoat. Ještě ten topcoat nebudu vytvrzovat, ale místo toho, abych ho vytvrdila, tak do něj dám bublinky, které jsem si vytvořila z, prostě z jaru a z vody. Takhle to do toho dám, ty bublinky, všude, aby to bylo celý pokrytý, všude, kde je ten topcoat a vytvrdím to touhle malou lampičkou, jenom takhle na chviličku, aby ty bublinky tam zůstaly a pak to ještě na chviličku, třeba na půl minutky hodím do velké lampy, aby se to do vytvrdilo úplně. Budeme vytvářet teda takovýhle bublinkatý efekt, což už jste pochopili asi z názvu videa, ale vlastně jen si to vybrala a mně to přišlo strašně jako jednoduchý, protože nech ty duálka mají stejně dělám, takže to mám jako natrénovaný. Ale ve výsledku to byl strašný voser, Ale to ještě uvidíte, no, za chviličku. Takže hezky si takhle připravím všechny ty duálky. Pak setřu ten přebytečný jar, co tam mohl ještě zůstat s tou vodou. Právě zůstaneme tam jenom v té duálce takhle ten top s těma bublinama. A já do zaleštím touhle silikonovou pomůckou pigment aurorovej. Nevím, jak moc dobře je to tady vidět, na tom telefonu vždycky se ty aurory a ty třpitky a všechny tyhle věci strašně sežerou, ale mohlo by to tady být aspoň trošku vidět. Prostě to tím hezky do toho jakoby natlačím, do všech těch bublinek, abych měla ten pigment úplně všude a mm, potom právě do toho budu dávat ty polygely a pracovat s tím. Tak, že tohle vlastně bude už hotový povrch toho nechtu. A byl by to průšvih, kdybych do toho potom zasáhla pilníkem, ale k tomu se také ještě vrátíme. A já potom, když jsem takhle spoko, když tam mám ten pigment, tak si vezmu tu míchanici vlastně těch polygelů, který jsem se tam vytvořila. Jak vidíte, je to opravdu hodně pigmentovaný. Já jsem si říkala, to bude v pohodě, když jsem to nemíchala s barvičkami, když jsem to míchala s pigmentama jako takovým, a to se určitě vytvrdí. No tak opak byl pravdou, vytvrzovalo se to opravdu špatně, ale já teda jsem to klasicky rozpracovala, jako kdyby to žádný barevný polygel nebyl. Prostě jsem to do duálky dala v takovém nějakém množství, jakým jsem potřebovala. To vždycky záleží na dílci těch nechtů, na tvaru duálky a teda a teda. Každopádně o, takhle jsem to hezky rozpracovala štětcem z Ruskony. Tohle je jejich 3D polygel Kolinský, můj nejoblíbenější štětec. No a pak už jsem tu duálku jenom přitlačila na nehet a o, asi každému došlo, že Teď vlastně ten vzor, jak už je to hotový, jako v té duálce ty bublinky, tak je potřeba to dát co nejblíž ke kůžičce, protože kdybych to dala dál, tak ty bublinky u kůžičky jednoduše nebudou. Takže je potřeba to dát co nejblíž, což je u mě trošku problém, protože já to prostě neumím. Já vždycky dávám trošku dál a případně, když mi tam někde chybí, tak si tam dondám, ale tady to nejde, tady tam nemůžu dondat, protože bych si potom jakoby překryla ty bubliny. Takže jsem se snažila opravdu co nejblíž, upravuju si to i ze spoda a v dvě minuty to vetřuju v lampě, protože je to opravdu hodně pigmentovaný. Takže dvě minuty do lampy, takhle vypadá, když sundám tu duálku no a pokračujeme dalším nechtem tady v tuhle chvíli jsem si ještě říkala ty jo, to je paráda, ty nechty budeme mít hrozně rychle hotový protože s Jančou většinou prostě sedíme u těch nechtů tři hodiny tak jsem si říkala, tohle bude rychlý, to je paráda to prostě bude jenom takhle jako doplňko s těma duálkama tím, že povrch budu mít hotovej tak na to ani sahat nebudu no, no Jo, no, no, prostě to nešlo. Ne, nešlo, to fakt mě to sralo hrozně, nebudu úplně jako vůbec had. Tady mi Janče pomáhala s přisvícením na tu duálku, abych si ji mohla pořádně přidržet. Tady mi to nikam ani nezateklo, ani poblížtí kůžičky, což bylo super. No a teď půjdeme právě na to různý broušení a obroušování právě mm, toho tvaru. Já jsem musela velmi jemně, opravdu velmi jemně obrousit to kolem kůžiček, protože kdybych do toho zasáhla trochu víc, tak si odstraním ty bubliny, což... Nechci. Já chci, aby tam všechny zůstaly, když už jsem se s tím tak trcela, takže o, fakt jenom to jemně odbrousím to, co přeteklo okolo, bylo toho úplně minimum naštěstí, naštěstí toho fakt jako nepřeteklo ani na tu kůži nijak hodně, na kůži teda jako spíš vůbec, ale úplně blizoučko té kůžičky jsem stejně brousit musela maličko. No a teď už si vezmu pilníček a pilníčkem potřebuji trošku doladit ten tvar. No a tím, že já nemůžu sahat na ten povrch, tak jsem musela být fakt úplně mega opatrná. A i t u té kužičky jsem to brala potom ještě radši pilničkem takhle, tady si můžete všimnout, protože jsem se bála tou frézou, že zajedu prostě moc hluboko. Takže jsem to vzala ještě jednou takhle pilničkem. No a mm, i ten tvar, tu mandli, potom budu vybrušovat tak jakoby mm, takhle jakoby ze spoda tím pilníkem, že jak by nejedu přímo po těch stranách jako takových, ale takhle ze spoda ten nehet jakože zužuju a vytvářím z toho tu mandličku. Taky takhle pod úhlem zepředu. A vy víte, že já když dělám mandle z duálek, tak většinou ty nechtíky ještě jakoby zužuju, aby ten tvar byl trošku víc jakoby autentický, aby to nebyl čistě vyloženě tvar z té duálky a nebyla tam ta duálka vidět. Ale tady to prostě nejde. Tady tím, jak jsem měla ten nechtík z té duálky už s tím povrchem hotovým, tak to nemůžu zužit, protože bych si ty bubliny ze stran od Brusela. No a tady přichází kámen úrazu, do teďka bylo všechno v pořádku, ale při podbrusu jsem zjistila, že ten materiál je blbě vytvrzený právě. Můžete to vidět i na té fráze, už jsem podbrušovala další nechty, tam jsem zjistila, že to bude problém, ale stejně jsem se rozhodla vám to tady natočit, protože prostě ne vždycky se daří a protože je potřeba i o těchto těch věcech mluvit a ukazovat je, protože prostě každá ta modeláž není jenom zalitá sluncem. Občas mám sama chuť, uh, jak zákaznici, tak i to, co si vybrala v předlohu a všechny pilníky a frázy vyházet z okna, ale nedá se nic dělat. Musela jsem se s tím nějak poprat. Tady jsem zjistila, že to není vytvrzený, takže jsem to ještě na dvě minuty znova dala do lampy. Pak jsem pokračovala znova tím podbrusem, zase jsem zajela trošku hloubš do toho nechtu toho frézu a opět jsem zjistila, že je to tam mokrý. Kdyby jeden nehet, OK, člověk si řekne, ty jo, to je na prd, tak to musím nějak spravit, ale představte si, že všechno tohle, to, co tady vidíte, se dělo zhruba třeba na sedmi nechtech. A to je prostě strašně naprt. Já jsem se rozhodla, že to udělám tak, že celý ten mokrý materiál tou frézou prostě vydlabu ven, že ho prostě dám pryč. Když už mi to potom nešlo, jako by tou frézkou se dostat dál, protože bych si poničila ten nehet, tak jsem si vzala pomerančový dřívko a tím dřívkem jsem prostě vydloubala všechen ten nevytvrzený materiál z toho nechtu pryč. A rozhodla jsem se to napravit tak, že jsem si vzala potom čirej gel, který vím, že se prostě vytvrzuje dobře a že se prosvítí vlastně i přes nějakou další vrstvu, která už na tom nechtuje. A tím gelem jsem vyplnila celou tu díru, co jsem teď vydlabala, takže jsem nadspala ten čirej gel dovnitř a prostě jsem to tím jak kdyby nějak jako zakytovala, dejme tomu. Tenkým štětečkem jsem to fakt nadspala úplně co nejdál a potom to dám vytvrdit do lampy a budu tím po, podbrusem brusem vlastně jakoby pokračovat. Ale bylo potřeba to hlavně celý, celý, celý vyplnit, protože kdyby tam někde zůstala díra, tak by to potom mohlo dělat nějaký problémy a hlavně by to asi nebylo úplně OK, prostě musí, nesmí tam být bublina, musí to být celistvý ten materiál, takže jsem to tam nadspala co nejdál, vytvrdila a teď už podbrušu. Ten podbrus teď už byl v pohodě, protože už tam prostě nebyl žádný mokrý materiál, ještě potom pod brusu si vždycky takhle jednou sjedu ty tvary, a udělám si, teď už si schodím jakoby ty hrany, ne, udělám si moderní mandly, ne ruskou, to znamená, že ten oblouček nebude jakoby ostrej ze spoda, ale bude to hezky do kulata a tím mi vznikne hezká moderní mandle, ale je na první pohled vidět, že je prostě dělaný ten tvar z duálky, což ale vlastně výsledku nevadí, protože tenhle, tohle zdobení tak je myšlený, že je dělaný duálkama. No a potom už jsem si jenom zmatnila ten povrch buffrem, aby už tam nebyly někde žádný jako tahy a tak vidět a celý to zatopuju. Beru si na to top coat od Petra Nechty, který mi teď maximálně vyhovuje a používám ho téměř pořád a jenom to tím zatopuju. A tady už to potom bylo jako v pořádku, tady už jsem se i uklidnila, už jsem nebyla tak naštvaná, že mi to prostě nešlo a že jsem měla problémy s tím vytvrzováním a tak ten topkout mi zase trošku zlepšil náladu. Co se ještě týče toho, že to nebylo pořádně vytvrzený, tak to nebylo v místech, kde bylo toho materiálu nejvíc, protože ty nechty jsem samozřejmě i zvedala. To znamená, že na lůžku to bude vytvrzený v pohodě, tam toho materiálu tolik není, tam na těch špičkách ho bylo prostě hodně, tak proto se to nevytvrdilo, takže se nebojím toho, že bych příště při odbrušování materiálu narazila na něco nevytvrzeného. Každopádně tady už máme výsledek. Mně se to jako líbí ve výsledku, já jsem z těch nechtů taky moc nadšená, ale prostě to bylo strašný sraní a už bych to dělat nechtěla maximálně s nějakýma nude odstínama nebo s pastelovými. Tak jo, já se na vás budu těšit příště, třeba při nějakým úspěšnějším videu. Zatím se mějte krásně a ahoj!